Přijmi od nás kilo muky. To aby se ti netřepaly ruky. Tu máš ke snídavku trochu rýže. To abys nemýval nikdy sračku. Yes? A jestli Robka tobě dudne, uvaří ke snídani na měkkou nudle. Ale jen chce nudle. No a abys nebýval hlistý v břišku. Jo? No. Vem si ke sáčině někdy hrušku. Když jak koukáš křížám, to ten šátek, ty A obědu si uvař brambor. A litr mlíka. Pozor však před spaním na svého cimprlíka. Nevadí. Nevadí, ty jo, ale když jako tady chodíme jako denně, Aby si denně dodržoval dietní dávku, dej si ke svačině tuto dětskou přesvědku. Aby si nemýval v brůšku strach, uvař si někdy večeři prach. To je 50, abys nebyl hlupý. Častěji uvař krupy. Ty jo, to je výbavička. Před spaním. Tak málo peněz za tolik dárků, ty jo. Před spaním, jdete sem. Používej tento text. Nebyl kulatý, tak ti dáme hranatý. Pak budeš celou noc provádět sex. Yes? Používej však denně jen 2 kolečka. Tady nejsou. To nevadí. Kolečka, to je rada docenta Dolečka. No a abys, no, co tam je, počkej. No, a na co by ti bylo kilo solí? To aby se do tebe nedali molí. Skoření je tu pro tebe sladká paprika. Ty bláho, z toho ti bude stát furt jak klika. Dále tu máme sladké dřevo. Máš dřevo? To je ta skořice. Aby tě nikdy nechytlo slepé střevo. Máš slepé střevo? Aby ti z toho nevíce. Nemáš, tak to vrať. Ze zeleniny je tu mrkvička, to aby tě nepletla. Jasný? Jasný, tak. A aby si tvrdé stolici unikl, dávej si do čaje semínka. Čaj ti nedáme, ten je drahý. A aby si byl stále věrný, přidej si do vínečka tenhle pepř. Tak kde je? Tady jsme. Na povzbuzení tvého Janka. Máš Janka? Jány! Jedeš čaj dobrá majoránka. Máš čaj? Ne, máš. Tak čaj. Čaj je drahý. Komu čaj? Tak, aby si byl zdravý jako rybka zvaná lín, sypej si do jídla kmín. Tu máš kmína. Tak. Co je děvčice? Chceš to číst? Protože si stavěnka číst rekonzervovat. A na co je trocha dobré marmelády? Máme tam domácí marmeládu. Nevím, už nečtu, neslouží mi zrak. To aby tě všechny báby měly rády. Jasně, tak. Od zelení ti dáme
Ale ještě Petrušku, To mám kamaráde, to. aby si byl čiperka i v lůžku, jo? Tak, parád. Tomu denně stroužek česneku, užívej místo všech let. Tady máš česnek, tak. A vodu tež nepij vodu. Nepiju. Radši pij pivečka více, to aby ti nezrezly tvoje železné plíce. Tak. Do kafe namáčej italské tyčky. Takové, aby ti nezůstal stále tak maličký, no, aby se to líbilo. Jasně, jasně. Tak, ještě. Ještě vám Tak. pokračuje. No a na vymazání v krku máš slaninu, to abys nedostal angínu. A abys nedostal chřipku, tu máš ještě pár šip. Do buchet dávej více, dávej si prášek do pečiva, jak je to možný, abys nebyl v té 50 protiva. Nebuď protiva. Jak vidíš, přáli bychom ti toho víc, ale v košíku nemáme nic. Potlesk.